Do Třince to mám opravdu daleko. Bydlím v podstatě mezi Hradcem a Pardubicemi. V té době, kdy já jsem začala fandit, tak vlastně moje dcery už měly vystudované školy a tak maminka už nebyla potřeba. Prostě ten hokej najednou vyplnil takovou tu díru toho, že maminka už nedělá tu tvočnu, ale může mít taky něco svého. No a pak se stalo to, že přišla nemoc, která mi doslova podrazila nohy. Je to autoimunitní nemoc, která způsobuje rozklad svalové hmoty. Byly to opravdu těžké chvíle, protože jsem najednou ležela v nemocnici a opravdu nevěděla, co bude dál, jestli bude ještě ráno. Byla to rodina, moje dcery se rozhodly, že když ta babička je na tom takhle, takže bude potřebovat vnoučata, takže já dneska za těch 5 let už mám 3 vnučky, ta nejstarší fandí hokej se mnou a je to prostě úžasný. Takže ta rodina a pak ten hokej mi dává sílu vyrovnat se s tím, co se stalo. Já pan docent Bradna, který mě léčí, tak vždycky říká, že u mě je to vítězství vůle nad všema statistikama. Zažila jsem jeden titul bez koleček, tak chtěla bych strašně ráda zažít ještě jeden titul na kolečkách.